Tak my pokračujeme v těch mizerných výkonech, který nás provází vlastně v této druhé čtvrtině. Opět jsme nedali góla. Těžko to hodnotit. Jo. Já myslím, že jsme chtěli, šance byly, bohužel nejsme schopni dát góla. A proto nemůžeme vyhrát jediný zápas. Minutu a půl nebo minutu 40 hrajeme přesilovku 5-3, nevyužijeme, nedáme góla z brankoviště, několikrát netrefíme prázdnou bránu. Pomalu se na naše vohole vkládá nervozita. Samozřejmě, že to není příjemné. Můžeme stáhnout samozřejmě to, co můžeme udělat automaticky a asi pravděpodobně uděláme, tak stáhneme znova Rudovskýho, dáme příležitost Bajaruncovi, ale říkám, to je třetí, čtvrtá lejna, to nejsou ty hráči, od kterých čekáme, že rozhodovat budou, když se podíváte na první, druhou lejnu, tak jak byli dneska postavení, tak jak z začátku hráli, tak to jsou všechno hráči, kteří minimálně musí svoje minutkání vyhrát 2-0 nebo 2-1, budíš. Vašek Bartoš byl teďka 4 dny za Jaromírem a zatím se mnou nemluvil, takže nevím, co je možný, co není možný a tak dále. Je asi nesmysl tradovat hráče ve čtvrtý lejně, takže je otázka, co prostě Jaromír zamýšlí vůbec. My jsme samozřejmě spokojený, že jsme ten zápas dokonce dokázali odehrát tady s nulou a po té první třetině, kdy jsme byli herně solidní a spokojený a nedokázali jsme dát góla, tak jsme rádi, že se nám to povedlo v té druhé, že se zápas proti nám neotočil a je potřeba pochválit všechny hráče, golmanem počínaje, přestali jsme i přesilovky Kladna, takže takovýhle výsledku z nulou zvenku si vážíme v naší situaci vysoko.